opomenej umárať Michal s Ondrom, ale oni dva si zahrajú. Volá sa televízne a filmové názvy. Poďte si to skúsiť. Chci to i spomínat na tuhle hru. Jak byla dobrá a jak frčela. Pozor, televizné a filmové názvy spočívajú v tom, že musia v každej vetnej sekvencii použiť aspoň jeden televízny alebo filmový názov. Môžeme to ešte rozšíriť do literárne názvy, hej, divadelných hier. Čože? Televízne, filmové a literárne názvy diel musia zaznieť v tejto hre. Názvy písni ešte, že by sme to nepřidali. Chcete to? No, no. Dobre, tak umelecké dílo si jo, cena je nejaká vec. Počujete ten hociaké umelecké dielo tým pádom. Môže to byť aj obraz tým pádom, môže to byť aj hudobné dielo, môže to byť aj literárne filmové dielo. Dobre? Čo sa mi za mňa cvik, tylo. A musíme si akurát teraz povedať, že kto vlastne Ondra a Michal budú. Michalovi je to jedno, bo my sa budú Michal. Na tomu nieco vyberte. Som niekoho zakeňu, čiže myslím si, že... Malo by to byť nejaké stretnutie. Asi černoši, vole. Poďme, že po nejaké dlhé dobe sa stretli nejaké dva lídre, tak to by to mohli byť. Max Lock. No, dobré, čak, môže to byť dvaja kamaráti, ktorí vexlovali kedysi spolu? Musí to byť nejaká situácia asi. No, môže to byť aj situácia, ale môže to byť aj stretnutie kamarátov po rokoch. Ale môže to byť aj konkrétna situácia. Dobre, tak skúsme nejakú bežnú situáciu, úplne bežnú. Tak myslím vám o tom, že myslíme na úřade, že si vybavuje povolení na zbrojní pas, povedzme, hej, môže byť? No, myslím si, že... No však to je o to ďalšie, no však o to je ďalšie, to by to je o to lepšie. Ja si na zbrojní pas úplne neviem teďka. Tak dva myslivci, tak najmä dva myslivci a je to vybavené, dobre? V každej vetnej sekvencii musíte použiť aspoň jedno literárne, údobné, výtvarné filmové dielo. Dobre, nech sa páči, začína sa hra filmu a to by sme názvej teď. A jitra jsou zde tichá. Tak co se to... Čiže toto byla hra, to mi znám, my máme žádný. Zkuste ještě. Já byl nemocný Franto, ale teď už zase skáču přes kaluže. Tak si asi zajdeme do lesa, ne? Když tam nebude nějaká babička, tak si ji zastřílíme. No. Mluv, zajímáš mě, Franto. Chtěl bych ti nabídnout chleba s máslem, ale nemám. Takže což takhle dát si šel. Tak si dáme špenát, já potom kávu si osladím víc. No, jsme taková partajice. Je veľmi príjemná, sa volá Česík, kde budete už ale všetci štyria.
budete muset složit písničku na známu, na nějaké téma, hej? Ale no teda vyberme tři slova. Vyberme tři slova. To je písnička, písnička, která by se měla rýmovat, hej? Čiže musíme si vybrat nějaké tři slova, které herci musí zakomponovat do písničky. Zkuste tři slova, hociaké. A tvé normálné podstatné jména je to sloveso. Hovali se o sloveso, či ne? Ano, tak je to sloveso a dvě normální slova, podstatné jména, jména. Zkuste? Ako? Puchta? Puchta? Puchta, dobré. Druhý? Ako? Pekáč. Nevím, neslyším, ospravedlňuji se. Pekáč? Pekáč, ne, zkusme něco úplně jiné, teda z jiné oblasti. Puchta? Puchta kalhoty? A teraz to slovo jste viděl, tak vy, která jste řekla buchta, víc třeba dva, tři líby na slovo buchta. Stačí dva, tři buchta. Jeden. Nebo tak přibližně. Tak zkusme něco, co se víc dá rýmovat, čiže... Tak buchtička. Buchtička? Tam je na to lepší. Buchtička je lepší. Dobré, buchtička. Druhé, co bylo? Prepačte. Něco úplně debilné teraz, vy myslíte, fakt něco úplně... On se to už stačí buchtička. Pikachu. Pikachu, to je něco také normálnější slovo. Rododendron. Buchtička, rododendron. Buchtička, rododendron. A to sloveso teď. Ako? Potápět. Potápění, hej? Co to bude? Buchtička, rododendron. Ale na to rododendron je těžké, až nějaký rým dát. Ukulele! Rododendron, ukulele a buchtička. To je krásná dílo. Dobre. Takže hra se jmenuje Jazzík, tu se bude něco hrát a na tyto tři slova by se mala zložit nějaká příjemná písnička. Já si dám ještě jednou.
Helnafes a bubal se před okej. Co to tam roste, Maria a Boč? A píš to nepůjde, nechci ho pro sebe, to budu rád. Vylezem spolu na puset, budeme si tam spolu hrát. Člověk, jo, půjčím na 5 minut, co tomu já zakrvé, to ale mám ho zhruba pokolení, to je, co to je, to je dneska veselý den, a půjčte ho panáčku, půjdeme na výstrču ven. Ай, я пари! Не стрессу, что ты умеешь, я супер!